Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je vám již známý bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Pane Skalický, vítejte a přeji dobrý podvečer. Dobrý podvečer vám i posluchačům a děkuji za pozvání. Pane Skalický, včera vydal další váš kolega bezpečnostní expert Andor Šándor prohlášení, že dnes bude v 11 hodin velmi závažné tiskové prohlášení a vzhledem k situaci, která tady vyplývá, ta válečná situace, vzhledem k opatření, které uniklo Českým dráhám a opatření, které vydal maďarský premiér Orbán, tak to poměrně dost posluchačů našich vyděsilo, psali přímo do pořadu včera, psali mi maily, nakonec se ukázalo, že on to totiž řekl, že bude významná tisková konference bezpečnostního rázu a nakonec se ukázalo, že to byla reklama na nějaké výstavby nějakých bunkrů. Jak se díváte na tohle? To mě to teda naštvalo osobně, protože jsem taky si říkal, co to asi bude. Jak vy to vnímáte jako člověk, který má bezpečnostní otázky v malíku? Já pana generála jsem měl tu čest poznat a vždycky jsem se ho velmi vážil a ty jeho výstupy, které třeba i v poslední době dával do médií, byly vždycky gramotné. Takže přiznám se, že jsem zaregistroval to upozornění, díval jsem se nebo snažil jsem se chytit tu tiskovou konferenci, přišel jsem pozdě. A když jsem si to pustil a někdo tam vystupoval na téma bunkry, tak jsem si původně myslel, že to je nějaká jako reklamní vstup do té jeho tiskové konference, že prostě to za chviličku skončí, že někdo představí nějaký výrobek a bude se pokračovat v tom tématu, což po chvilce jsem pochopil, že to je to téma. Takže já jsem spíš očekával, že pan generál třeba oznámí kandidaturu na funkci prezidenta republiky, což očekávalo více známých z oboru, kteří nějakým způsobem buď s ním přišli někdy do kontaktu, nebo aspoň s těmi jeho výstupy. A to by asi nevadilo. Ale toto bylo skutečně jako dost drsné zklamání, jo, protože ve chvíli, kdy se z něj jaksi stane prodejce čehosi, tak ta odbornost tam pochopitelně v tom zapadne, zanikne a právě třeba takovou možnost, jako že by kandidoval na nějakou významnou politickou funkci, mu to výrazně stíží. Já upřímně řečeno si nemyslím, že generálský důchod nebo výsluha je tak špatná, že by musel něco podobného dělat. Mně to připadá, jako když pan profesor Pirk začal prodávat hodinky. Tím si taky velice uškodil a poškodil svoji, jaksi, renomé. Svůj odborný věhlas, pochopitelně, protože ve chvíli, kdy někdo, kdo transplantuje srdce, prostě se sníží k tomu, že dělá reklamu na hodinky, tak je to prostě průšvih. Jo? To, na to si mají najmout nějakého komedianta čtvrtý třídy. Takže bylo to pro mě obrovské zklamání, notabene samozřejmě jako nechat si vybudovat za 350 tisíc, jak jsem se potom dozvěděl, sklep na pozemku je asi dost drahý a pochopitelně podle mýho názoru ten bunkr nebo ten úkryt, který nějakým způsobem nabízí, tak jak si z mého pohledu nesplňuje jednu základní věc a to je únikový východ v případě zavalení. To znamená, že furt jako je to nějaké místo pro nějaké dočasné ukrytí nějakého náletu, je to de facto věc, která by třeba pomohla v době náletu za druhé světové války na německá města. Teď v této době samozřejmě, kdy případně kdyby došlo k nějakému konfliktu, tak jako kdyby byl jaderný, tak pochopitelně to asi nemá žádnou cenu. A i kdyby byl konvenční, tak pochopitelně ty klasické letecké poplachy, které byly za té druhé světové války, by nebyly, protože samozřejmě ty rakety lítají rychleji, ty lítají méně pozorovaně, to znamená, že
není tolik času sejít do toho úkrytu a očekávat nálet. A ten bunkr, který je nabízený, samozřejmě není způsobilý k tomu, abyste ho místo bytu obýval trvale, protože pochopitelně ty vymoženosti, které člověk potřebuje k normálnímu životu, tam nejsou. Je to skutečně místo na to přežití toho náletu. To znamená, určitě, kdyby s tím přišel v roce 1943 a bydleli jsme v Německu, tak by to bylo velmi úspěšný. Takhle nevím, jak to bude úspěšný. Já taky ne, já jsem taky čekal přesně něco takového, že se bude vyjadřovat. Ale samozřejmě já, upřímně řečeno, kdyby hrozil nějaký letecký útok, tak bych každému doporučil to, co dělali Vietnamci, to znamená ukryt pro jednoho člověka. Bylo to tak, že se zakopalo do země 2 metry kanalizační roury na svislo, tý široký, a na to se udělal poklop. To znamená, že ve chvíli, kdy Američani začali terorizovat Vietnam a blížili se letadla, tak samozřejmě ti Vietnamci měli ty vybudované ty ukryty pro jednoho člověka, to byla právě ta zakopaná kanalizační roura na svislo, takže skočili do té roury, zatahli za sebou poklad, pod kterým byla nějaká tráva, aby to nebylo moc vidět, přečkali nálet a zase vyběhli teda dál, buď teda za tou prací civilní nebo za tou prací vojenskou, kterou měli. To je, uděláte to za pár peněz, vykopete to za 2 víkendy a nějakým způsobem prostě je to na to ukrytí při tom náletu, ale říkám, nedomnívám se, že v současné době je to hlavní riziko, které nám hrozí, by byl nějaký konvenční nálet nějakého svazu letadel, který by rozbíjel města a víceméně pomáhali by lidem ty ukryty, které samozřejmě už teďka nemáme, když jsme měli za komunistů, že to se budovali i včetně protiatmových ukrytů, kde byla filtrace vzduchu a podobné věci. To samozřejmě není a nedomnívám se, že třeba tento úkryt, který pan generál dneska nabízel, by měl vymoženosti, které by třeba odolávalo radioaktivnímu zamoření. Jo? To znamená, že by tam nějakým způsobem dlouhodobě bylo možné filtrovat vzduch a dlouhodobě tam pobývat a jak si čekat, až to zamoření pomine, to tam asi možné za tyhle peníze nebude. Takže tolik je to prostě smutek a říkám, raději bych byl, o mnoho by byl raději, kdyby pan generál oznámil, že chce kandidovat na prezidenta republiky, určitě by byl jaksi při svých zkušenostech dobrý prezident a takhle si myslím, že to zmařil a nemyslím si, že mu to ten prodej bunkru nějakým způsobem vynahradí. Máme naprosto stejný názor. Navíc já jsem se potom dočetl, protože jsem to hledal na internetu nějaký, takže ta 350 tisíc byla zaváděcí cena, potom se po té době zaváděcí ta cena těch bunkrů vyšplhá na 500 000 korun a takže udělat si nějaký potom eventuální skládek na nějaký víno nebo zeleninu, to je dost drahý. Jdeme dál, ale pane Skalický, uniklo tady z Českých dráh fotokopie nařízení ze 23. května, které dává, je to takový normativ pro zaměstnance Českých dráh, který se vydává v době výjimečného nebo válečného času, válečné doby. Mě to tedy dost zarazilo a byla to takový v podstatě odpověď na vyhlášení výjimečného stavu Orbánem. My tady máme ten výjimečný stav, i když si to tady nazýváme nouzovým stavem. V podstatě se nás lidí to nedotýká, teď si to prodloužili až do 30. června a já si myslím, že to bude pokračovat furt až do podzimu. A jak vy vidíte tady to prohlášení Českých drah a jak vy vnímáte jako bezpečnostní riziko to vyhlášení maďarského premiéra? Takhle, upřímně řečeno, nevím, co ti maďarský premiér sleduje, protože ta maďarsko-ukrajinská hranice je poměrně klidná. Samozřejmě je možný, že by maďarský premiér mohl očekávat nějakou provokaci stran současného vedení Ukrajiny, protože Maďarsko zaujalo velmi střízlivý postoj k té krizi, to znamená, poskytuje humanitární pomoc, poskytuje i věcnou pomoc materiální, ale neposkytuje smrtící zbraně. To znamená, nepřilévá oleje do toho konfliktu,
a spíš deklaruje svůj zájem Maďarsko na tom, aby ten konflikt skončil. Takže samozřejmě stran toho, jaksi ukrajinského vedení Zelenského, že jo, nebo Zelenský je loutka, ale těch jeho loutkovodičů může být Orbán trnem v oku, to znamená, Orbán mohl takhle deklarovat Ukrajině svoji připravenost čelit nějaké provokaci nebo nějakému problému, který by tam mohl nastat ze strany Ukrajiny. Jinak si nemyslím, že je reálný nějaký velký konflikt mezi Ukrajinou a Maďarskem nebo mezi Maďarskem a kýmkoliv jiným, protože teď je momentálně svět zaměstnán právě tím rusko-ukrajinským, nebo respektive americko-ruským konfliktem za cenu životu Ukrajinců. Takže nedomnívám se, že bude ten konflikt nějakým způsobem eskalovat směrem do Maďarska. O to, o čem se hovoří, tak to byla ta část té polské jaksi politické věrchušky nebo jako politických sil, které přišly s tím projektem v uvozovkách, dám hodně do uvozovek, sjednocení Ukrajiny a Polska. Ten projekt samozřejmě nemá nic společného se sjednocením Ukrajiny a Polska s pomocí Ukrajině do NATO a do Evropské unie prostřednictvím konfederace s Polskem, ale samozřejmě to postesk Poláků nad jaksi rozlohou Polska, která byla za Pilsudského. Takže pochopitelně část Ukrajiny, která samozřejmě dříve patřila Polsku, tak Polsko to nese velice nelibě. A kdyby se podařilo, aby polská armáda nějakým způsobem vstoupila na tu západní Ukrajinu a v uvozovkách by vytvořila tuto konfederaci, reálně okupovala by tuto část Ukrajiny, tak pochopitelně by Polsko si nahradilo tu územní ztrátu, kterou utrpělo tím rozhodnutím Stalina, který západní velmoci víceméně odsouhlasili a posunuli to Polsko směrem k Německu. Má to samozřejmě několik úskalí. První úskalí je to, že ta část Ukrajiny, na kterou by mělo Polsko jaksi největší zálusk, tak je velice silně nacionalistická, fašistická, řekněme otevřeně, v každé škole je bandera jako socha nebo jako obraz. Takže to, co deklarovalo Rusko a to, co nebude schopno splnit, to znamená denacifikace Ukrajiny, to by zbylo na Polsku a já si myslím, že Ruská federace by to Polákům ráda tohle přenechala. A samozřejmě další aspekt je ten, že by to mohlo vyvolat právě trošičku choutky ze strany Maďarska malinko revokovat Trianon, což je dohoda, která vznikla po první světové válce a která udělala z Maďarska to, co je teď, to znamená malinký stát. A tam by se mohlo jednat o ty maďarsky hovořící oblasti Ukrajiny, potažmo by to mohlo nějakým způsobem vzbudit i zájem Rumunska, co se týče Bukoviny. Takže jako uvidíme, jak se ty Poláci k tomu zachovají. Určitě ten jejich apetit nějakým způsobem si kousnout do Ukrajiny tam je, zejména té nacionalističtější jaksi větve polské politiky, ale ta rizika, která to nese, jsou, bych řekl, obrovská pro ty Poláky. A tam samozřejmě je otázka, jestli ta chuť zvítězí nebo jestli ta opatrnost zvítězí. Nedomnívám se, že by za této situace do toho Ruská federace nějakým způsobem chtěla vstupovat, protože ta západní Ukrajina rozhodně nemůže být předmětem zájmu Ruské federace. Tam jsou proti Ruské federaci obyvatelé velmi nepřátelsky naladění. Je tam víceméně ten, jak si to centrum toho ukrajinského fašismu je právě v těchto oblastech. Tyto oblasti jsou nejméně rozvinuté, to znamená vždycky z Ukrajiny potřebovali pokud možno co nejvíce zdrojů, zejména z té východní Ukrajiny, z toho Donbasu. Takže asi jako z hlediska velmocenské by to bylo ono. Já jsem zaslechl nějaké vyjádření americké, že jestli je Polák do toho bude chtít jít, tak si do toho jde sám bez NATO. Takže uvidíme, jak se ta situace vyvine, ale nemyslím si, že by nás tohle to mělo přímo ohrozit jako na životech, nebo že by to znamenalo eskalaci do nějakého velmocenského jaderného konfliktu. Samozřejmě, kdyby Poláci byli
kdyby Poláci byli jaksi komunikativnější, tak si tohle s těma Rusama by asi mohli i dohodnout. Ale pochybuju, že ta současná polská politická reprezentace bude schopna komunikovat s ruskou politickou reprezentací. Té Ukrajiny se týká i další otázka, co se týče bezpečnosti českých občanů. A to je veliký problém, který si přehazuje naše vláda, města, jak horký brambor. A to jsou ty poměrně velké skupiny Romů, ukrajinských Romů, kteří mají ale maďarské pasy, ukrajinsky ani rusky neumějí, hovoří jenom maďarsky, a kteří nám tady bivakují třeba na hlavním nádraží v Praze. A už jsem se doslechl, anebo respektive lidi mi napsali, že cestující vlakem, který končí na tom hlavním nádraží, tak radši vystupují dřív, než aby riskovali průchod právě... Ježíš, co to je? Nevím. Nějaké rušení. Nějaké rušení, no. Tak no. To je... Co říkáte na tohle to nebezpečí? Tam jsou ohroženi přímo čeští lidé, kteří tam na tom hlavním nádraží jsou a nikdo si s tím neumí poradit. No, já se domnívám, že by nebyl problém, protože samozřejmě těžko se může prohlašovat Maďar s maďarským pasem, byť romského původu, za ukrajinského uprchlíka, tak samozřejmě... Oni mají dva pasy. Pane Skalický. Mají jejich pasy, tak samozřejmě v chvíli, kdy mám pas, tak mám občanství, že? Ale oni mají dvě. Ukrajinský pas mají a maďarský pas. No, ale já se domnívám, že samozřejmě v této situaci je to o tom, že jaksi Česká republika zanedbala tu selekci na ekonomické migranty, kteří jsou pro dávku a uprchlíky. To znamená, Česká republika by se měla vrátit k tomu, že by selektovala ty příchozí na uprchlíky, kteří budou mít práva uprchlíků, a na ekonomické migranty, kteří budou bráni jako ekonomičtí migranti. To znamená, že vzhledem k tomu, že nejsou obě občany Evropské unie, potažmo teda pakliže mají maďarský pas a maďarské občanství, tak jsou občany Evropské unie, takže u nás samozřejmě nemají nárok na nic, mohou samozřejmě se ucházet o práci, to je tak všechno. A v případě, že jsou občany jaksi Ukrajiny a přitom by neplnili ty podmínky, které jaksi klademe na uprchlíka, to znamená, aby před něčím skutečně prchal, před nějakým rizikem, tak by měli být repatriováni, že jo. To je, bohužel, ale je to, fouká to samozřejmě zase z Eurochunty, z Evropské unie, která víceméně plošně rozhodla o tom, že budou Ukrajinci přijímáni, aniž by bylo zkoumáno, zda skutečně teda před něčím prchají, anebo zda se jedná o nějakou ekonomickou migraci. Takže tam by pochopitelně chtělo se vykašlat na onu direktivu evropskou, která jim tady přikazuje rok, po případě až 3 roky pobytu, zajišťovat a podobné věci a slučování rodin a podobné nesmysly, které vyšly právě na začátku. To bylo to rozhodnutí Eurochunty na začátku té krize v březnu. Další takový problém, který tady vidím, a zajímalo by mě váš názor, váš postoj, jako riziko pro, a to je docela velké riziko, teď nám začaly chodit, myslím nám, obyvatelům České kotliny, České republiky, začaly nám chodit informace o tom, jak se strašivě zdražuje plyn. ČEZ teď zdražil plyn asi 4x a bude se zdražovat elektrika, taky se zdražila neskutečně a prý není konec, jak to tvrdí ekonomové. A jaké riziko to v podstatě pro občany, české občany, to zdražování přinese v případě, že ty ceny pro mnoho rodin budou překračovat rámec jejich finančních možností, takže budou stát před problémem. Buď zaplatit nájem, plyn a elektriku, anebo potraviny a obživu. Co by potom mohlo následovat, kdyby ty rodiny to nedokázaly platit? Pokud vůbec teda ten plyn bude, ale to je otázka druhá, to se můžeme potom vrátit k tomu. Takhle, tady je problém samozřejmě, že to avízo, které jsem četl dneska nebo včera, že by silová elektřina, to znamená bez těch doprovodných poplatků, měla vylézt až na 6 korun,
tak skutečně to může ekonomicky zlikvidovat řadu domácností. V minulosti byl tlak na to, aby v rámci zelené sebevraždy lidi topili elektřinou. To znamená, řada lidí vyhodila kotle na uhlí, dřevo a cokoliv jiného a pořídila si buď tepelné čerpadlo, anebo si pořídila nějaký přímotop v rámci takzvané ekologizace toho, té naší společnosti, což začož asi té vládnoucí garnituře tehdejší, ať už to byla Sobotkova nebo Babišova, velmi dobře, velmi pěkně poděkují teďka, protože ty náklady na vytápění té domácnosti se stanou naprosto neúnosný. Takže bude to mít řadu důsledků. Starší lidé samozřejmě nebudou schopni jít někam krást, nebudou schopni spáchat trestnou činnost. Tam to může skončit tím, že ty účty nezaplatí a ta elektřina jim bude odpojena a následně oni prostě v těch svých bytech zemřou, protože tam zmrznou, potažmo prochladnou natolik, že dostanou zápal plic a v nemocnici je potom rychle dodělají, že jo? Takže se zvýší úmrtnost u těchto lidí. Pochopitelně ve chvíli, kdy dále budeme jaksi ničit Putina, jak vyzývají někteří imbecilové, tím, že budeme méně topit, tak pochopitelně budou více nemocné děti, budou více nemocní dospělí, budou to nějaké respirační onemocnění, angíny a podobně, prostě věci, které samozřejmě přináší chlad v bytě. Takže zase se to projevíte, jak na té příjmové stránce té domácnosti, tak se to projeví samozřejmě na nákladech na zdravotnictví a nákladech na sociální zajištění, co znamená tu nemocenskou a podobné věci, to opět poroste, takže potrestáme Putina tím, že nám tady vzrostou náklady. Putinovi to bude úplně jedno. A samozřejmě další věc je, že někteří, zejména ti mladší, kteří jsou toho schopni a kteří jaksi ty morální zábrany mít nebudou, tak se budou snažit nějakým způsobem řešit svoji svízelnou ekonomickou situaci trestnou činností. To znamená, musíme se připravit na to, že nám tady vzroste majetková i násilná trestná činnost, to znamená, už to budou nějaké loupeže, nebo to budou nějaké krádeže třeba v zaměstnání, podobné věci. Takže já vím, starší posluchači pamatují dobu té krize v roce 2008-2009, kdy jsme měli vesnice v České republice, kdy ráno bylo nebezpečné do práce, protože v celé vesnici chyběly kanálové dekly. Že? Takže se samozřejmě teďka řada vlád to řešila a docela dobře to vyřešila tím, že prostě nelze dát do šrotu věci a vybrat si peníze hotově a že to musí ta účet a že ten šrotař to musí nějakou dobu mít a podobné věci. Takže třeba tohle, co se doufejme, nezopakuje, ale říkám, může dojít k nějakému jinému druhu trestné činnosti od přepadávání benzínových pump po bankovní loupeže, se vrátí tady doba třeba krádeží motorových vozidel, rozprodej na náhradní díly a něco všecko, co tady může dojít, bytové krádeže. Takže a samozřejmě klasické přepadávání, kapesní krádeže v obchodních domech nebo v metru, v nějaké veřejné přepravě. To všechno se tady může nějakým způsobem nakumulovat. A samozřejmě v neposlední řadě dojde k tomu, že ti dodavatelé elektřiny a plynu budou čelit takzvaným netechnickým ztrátám, což jsou krádeže těchto ovladatelných přírodních sil, to znamená, ať už někdo se někde připojí na nějaký sloup, na černo, nebo se připojí na souseda, bude se snažit někdo navrtat někde nějaké potrubí a nějakou hadičkou si ten plyn někam vést nebo něco podobného. To znamená, bude samozřejmě mnohem zajímavější jak si zcizit to médium, ať už to je ta elektřina nebo ten plyn, a nějakým způsobem na tom, takže ty, ale jsou poměrně jako sofistikované metody, jak to krádeže odhalovat, takže doufujeme, že to nějakým způsobem jak si se podaří zastavit, i když určitě zase z toho období té krize minulé všichni pamatujeme ten útvar netechnických ztrát ČEZu, který byl skandalizován za to, že odhaloval tyto zloděje a dokonce tam bylo vedeno trestní stíhání vůči těm členům toho
toho útvaru za to, že jeden zloděj při odhalení se zastřelil, protože samozřejmě se bál ostudy. Takže místo toho, aby prostě jak si policie poděkovala, slušně ušetřili jste nám práci, tak ještě vím, že tam byl stíhaný ten vedoucí toho týmu jako za to, že byl krutý nebo něco podobného. Ale je potřeba si uvědomit, že prostě tito distributoři budou čelit klasickým normálním zlodějům. Je to stejné, jako by vám někdo kradl auto, nebo jako by vám někdo se vloupal do bytu a kradl vám peněženku. Prostě je to zloděj, krade a samozřejmě neměl by mít, pokud možno teda nějakou významnou právní ochranu při tom, při páchání té trestné činnosti, nelze tomu fandit. Ale to jsou všechno rizika, která doprovodí to, co se tady děje, to je samozřejmě ta inflace, pokles životní úrovně a ten neuvěřitelný a naprosto nesmyslný, naprosto zbytečný nárůst cen energií. To je jenom zločin na lidech této země, to není žádná nutnost a vina samozřejmě primárně zelená sebevražda a naprosté drbáctví, ať už Babišovi nebo této vlády. Nic jiného zatím není. Četl jsem taky někde v tisku, pane Skalický, že lidi si kupují alternativní topení, třeba teď je nedostatek sporáku na pevná paliva, těch moderních, který lidi skupují. Tady na vesnicích je hodně lidí, kteří si řeší tu drahotu s plynem už v předešlé době tím, že mají zařízené topení na dřevo. A samozřejmě každý správný hospodář si rok předtím, před zimou, zajistí dostatečnou zásobu, aby to dřevo vyschlo, aby dobře hořelo, mělo tu výhřevnost. Neobáváte se k tomu, že budou v podstatě nájezdy lidí, kteří budou bydlet třeba ve městech, ale ne v panelácích, ale jestli tam se dají dát, kam na to nevím, ale v těch baráčkách a nemají možnost si nadělat tu zásobu toho dřeva, že by se začali množit vloupání a krádeže toho dřeva jako paliva, protože to bude velmi žádané. Takhle, zatím je dřeva všude dost, ale samozřejmě to rychle skončí, protože zaprvé se zvýší poptávka, přesně jak popisujete, jak ve chvíli, kdy nebudou jiný paliva, kdy nebude elektřina, nebude plyn, tak pochopitelně to dřevo bude velmi poptávané. Co se týče uhlí, tak toho je nedostatek už teď. Ano. A za druhé samozřejmě změní se, tak jak se bude měnit ta situace, jak bude se projevovat ten nedostatek energií a potravin, tak se bude změnit žebříček hodnot. Teď, když vás někdo přepadne, tak vás přepadne kvůli zlatu, které třeba bude mít vaše paní na sobě, nebo vás přepadne kvůli tomu, že bude vědět, že vezete peníze. Ale do budoucna ty hodnoty můžou být jiné, tam se ty peníze mohou lidi přestat zajímat třeba z důvodu inflace a bude zajímavá třeba konzerva nebo bude zajímavá otýpka dřeva a to bude to, co bude předmětem toho zájmu toho zloděje. Takže ano, je potřeba se toho obávat, je potřeba nějakým způsobem už třeba na těch vesnicích dělat jaksi nějaké přípravy toho typu, že dřevníky by neměly být úplně volně, neměly by být otevřené, měly by se na těch zahrádkách začínat objevovat kamerové systémy, nějaké poplašné systémy. Teď, dokud to jde, prostě nic se neděje, tak si tam dám kamerku, ono to stojí 1000 korun a nějakým způsobem si to tam budu hlídat a ta kamerka zaregistruje pohyb, tak pípne mi to na mobilu, že se tam něco děje. Takže nějakým způsobem se na to připravit do budoucna, když to bude zbytečná příprava, jakože bohužel asi nebude, tak to každý oželíme, ale obávám se skutečně, že máte pravdu a že i tam, tak jak se bude měnit ten hodnotový systém v té naší společnosti s tím schudnutím a ožebračením, že prostě skutečně se tady stane majetkem ta otýpka toho dřeva, tak se bude měnit samozřejmě zájem těch kriminálníků a těch zlodějů, kteří teda přestanou krást ty peníze a začnou krást to dřevo. Samozřejmě, nebo to samé platí pro pěstitele zeleniny, pěstitele ovoce, to pro zemědělce na polích, pro chovatele drůbeže, to všechno samozřejmě je potřeba uvažovat, co s tím budeme dělat,
ve chvíli, kdy ten hodnotový žebříček se tady změní a věci, které teďka zůstávají bez povšimnutí, vidíme u silnice, prostě zovou slepice, nikoho nenapadne zastavit a slepici ukrás a odvez, že jo. Nebo doufám, že se to neděje běžně, že prostě může to udělat někdo z darebáctví, ale neudělá to prostě proto, že má hlad. Ale to samozřejmě se může změnit a může se to změnit poměrně velmi rychle. Víte, ono tady nejhorší je to, že tahle tu trestnou činnost na těch venkovanech nemusí spáchat jako lidi, kteří jsou z přirozenosti zločinci. Jo? Ty byli vždycky, jsou a budou. Ale že to můžou dělat lidé ze zoufalství. Protože ano, samozřejmě. Já jsem, samozřejmě, pane Skalický, schválně, když byla končila zima, tak jsem sice dostal nedáno, ale já jsem jednou nezatopil a měli jsme v bytě, v baráku, jsme měli 17-18 stupňů. Byla to taková kosa, že člověk, když seděl a pracoval u toho počítače, tak mi tuhly prsty. Proto jsem si říkal, ti hlupáci, kteří sedí teďka ve vytopených bytech v panelácích u počítačů a křičejí, že to Putinovi nandají tím, že budou topit na 15 stupňů, tak je nesmysl. Myslíte si, že by vůbec v 15 stupňovým bytě se dalo v zimě přežívat? Já si myslím, že ne, že už jsme natolik teď mi chybí správné slovo, takový ne zjemnělý, ale zhýčkaní. Že by to asi... Víte co, určitě ano, určitě se dá, podívejte se na pražské bezdomovce. Udeří minus 10 a oni ani ne všichni se stáhnou do těch azylů a ještě jsou někteří venku. Hmm. Ale samozřejmě má to i svoje B. Ne všichni to přežijeme. Hmm. Jo, nezůstaneme všichni, někdo bude nemocný, někdo zemře na tu nemoc. Ale samozřejmě ten zbytek, který to přežije, tak bude otužilejší a třeba bude i zdravější někdo. Jo? To, jako, to se nedá vyloučit. Ale pochopitelně lidi, kteří teď mají problémy třeba právě s těmi horními cesty dýchacími a nějakým způsobem jsou často nemocní, mají ty angíny a já nevím co všecko, no, tak pochopitelně, když se jim ta teplota sníží, no, tak ten zápal plic se dostaví. No, a, jasný. Prostě, když je mu 70, 80, tak zápal plic většinou bývá konečná, takže se stát ušetří nějaký důchod, to bych to nějak viděl. Jako každopádně rozhodně bych lidem neurčoval, nakolik si mají topit. To určení tou výšší ceny toho paliva nebo toho tepla je asi maximum, co se těm lidem dá říkat nebo dělat, ale pochopitelně i ta cena musí být taková, aby ten člověk neupadl do bídy. To znamená, je povinností tohoto státu, vlády tohoto státu, zajistit ceny za energie, aby byly přijatelné a únosné. Takže od toho tu vládu konec konců máme a ve chvíli, kdy ta vláda řekne, že tady není pro lidi a že to nechce zajišťovat, tak tady nemá co dělat. My ji nepotřebujeme, ať prostě ať jdou kopat chodníky, nebo ať jdou dělat zahrádkáře, nebo co umějí, protože tím, že řeknou, že tady nejsou pro lidi, tak říkají, že to neumějí a že to nechtějí dělat, tak jak to nedělají. A my si prostě každý nějakým způsobem třeba dohodneme v rámci měst, obcí, v rámci této republiky se dohodneme a budeme si to zajišťovat sami, prostě my potom nepotřebujeme, když to nechtějí dělat. On tady hrozí další věc a to je, že Evropská komise teďka tlačí, no ona už to tlačí delší dobu, ale zkrátka jsou tady moderní takové teze, že potrestají Putina tím, že se odstříhne Evropská unie 100% od fosilních paliv, to znamená plynu a od ropy. Ale co by následovalo, pane Skalický? Myslíte si, já jsem přesvědčen o tom, já jsem se někde dočet, že my jsme asi ze 70% Česká republika závislí na ruském plynu a teď nemluvím o tom, o domácnostech, já mluvím o průmyslu. Kdyby totiž ten plyn nebyl, ale on když bude takhle drahej, tak bude drahej i pro spoustu firem. Myslíte si, že ty firmy přežijou nebo že budou krachovat, že to zdražení toho plynu, že nebude
stimulant k tomu, aby šla ekonomika Evropské unie jako celku do kopru? No, víte co, co se týče energií, já už jsem to říkal minule, my tady máme asi potřebu nějakých 80-90 terawatt hodin v elektrice, 80-90 terawatt hodin v plynu a 80-90 terawatt hodin v kapalných palivech, v benzínu a naftě. Takže to je takový trojlístek. Ve chvíli, kdy jedno z toho vypadne, tak samozřejmě bude snaha to přesunout do toho zbytku, a když vypadnou dvě, no, tak samozřejmě by se to mělo koncentrovat na ten jeden, ale samozřejmě ani jeden jaksi z toho lístečku, z toho trojlístku vypadnout nesmí, aniž by to mělo pro naši ekonomiku vážné důsledky. 75% z těch 90 terawatt hodin, co spotřebováváme v plynu, je průmysl, 25% jsou domácnosti. A co se týče toho průmyslu, tak pochopitelně v současné době už tu cenu plynu pociťuje a už některé firmy, které jsou náročné na spotřebu plynu, jdou do kytek, viz porcelán a podobné věci, že jo, budou to cihelny třeba, to má nevypálej se cihly. Bude to výroba hnojiv, která je vysoce energeticky náročná, ale když půjde do háje výroba hnojiv, půjdou do háje výnosy. Takže bude hlad. Jo, ono to jedno s druhým, to znamená, ve chvíli, kdy se někdy nebude nafta pro traktory, pro zemědělskou prvovýrobu, no tak bude zase hlad, protože se nezaseje, neovorá, neposeče, nenakrmějí se krávy, neodveze se to mlíko. Takže bude hlad, jo, bude to katastrofální. Co se týče těch choutek, eurochunty, já to jinak nazvat nemůžu, tak pro posluchače jenom drobný upozornění. Ta celá zelená sebevražda jede dál. To znamená, Ukrajina je jakási mlha, ale zelená sebevražda, to znamená zničení Evropy přes energetickou chudobu, jede dál. Myslím, že buď tento nebo minulý týden bylo hlasování ve výboru o dalším zdanění energií. Hmm. Já si myslím, že určitě přijme vaše pozvání pan poslanec David, který se o to velmi zajímá, který vám k tomu řekne podrobnosti. A je to těžká porážka nás, lidí Evropě, a je to těžká porážka zdravého rozumu, co se tam děje. Takže víceméně nedomnívám se, že válka na Ukrajině, krom samozřejmě toho, že od roku 2014 tam je a jejím hlavním cílem je teda samozřejmě dlouhodobě poškozovat jaksi Ruskou federaci, tak má teda ten druhý hlavní cíl, a to je ekonomicky zničit Evropu tím, že je odřízne od primárních zdrojů energie, což samozřejmě za pomoci té páté kolony, ať už pracující zde, nebo pracující v rámci těch systémů, té eurochunty, tak se daří. To znamená, že je to válka proti nám, samozřejmě my jsme obětí té války a tím, že teda umírají jiní lidé, tak si to tak plně neuvědomujeme, ale víceméně ten hlad a ta bída, ta nás tady nějakým způsobem čeká, jestliže někdo nedostane rozum. Zatím rozum dostal Orbán, rozum dostal Vučić, ale ten není člen Evropské unie. Vidíme, jak to bude dál, protože Německo, které bylo víceméně lídrem takového rozumnějšího přístupu v rámci těchto událostí, tak teďka ze svých pozic souvá nějakým způsobem. My jsme de facto vazalové Německa, co se týče plynu, protože bohužel teda Zemanova vláda v roce 2001 prodala jak roury, tak zásobníky, prodali se Němcům. To znamená, fungujeme tak, že Německo na základě dlouhodobých kontraktů si kupuje plyn za nějakých 7 korun kubíka, aby nám ho mohlo prodat za 25, že jo? To je další průšvih, který tady máme a nic tím kdo nedělá. A ve chvíli, kdy Německo přijde na to, že ten plyn je vlastně špatný, tak nám ho neprodá nebo nám ho prodá za 50. Jo? Takže obojí bude mít stejný důsledek. To znamená, ten průmysl tady skončí, bude tady obrovská nezaměstnanost, bude tady nedostatek všeho možného, klesne zemědělská produkce, tam je roční zpoždění, že jo? Vždycky se prožírá ta sklizeň, která byla předtím. Takže
Opravdu mám strach, co tady s touhletou garniturou, která tady straší, co nám vznikne. Zeptám se, není tady v plánu, já jsem se teď dočetl v nějakých článcích taky, úvahách, že Evropská unie v podstatě vznikla z dobrozdání Spojených států s jedním účelem postupně pomalu ničit Evropu jako konkurenta a stát se z Evropy rozvojová v podstatě krajina, kde budou vládnout vyměněné obyvatelstvo. Myslíte si, že tento plán, který by měl podle toho článku být v konečné fázi zničení Evropy, tedy jako celku, jako průmyslové, obchodní a lidské velmoci, myslíte si, že na tom něco může být pravdy, nebo je to konspirace? Nemyslím si, protože ty kořeny Evropské unie jsou víceméně spíš nacistické než americké. A bylo to společenství uhlí a oceli, to znamená nějakým způsobem to vznikalo jako spíš protiváha, ekonomická protiváha Spojeným státům, aby Evropa byla nějakým způsobem konkurenceschopná právě v tom těžkém průmyslu. A ty prvopočátky té evropské spolupráce, víceméně ten cíl, aby Francie a Německo už spolu nikdy neválčili, protože spolu budou mít společný nějaký ekonomický zájem, ty jako asi nebyly špatné, a kdyby tady to fungovalo dál jako společenství uhlí a oceli, potažmo něčeho ještě jiného, tak by asi ten význam byl kladný. Já se domnívám, že to zlo právě vzniklo infiltrací toho globálního organizovaného zločinu, který teda bohužel také představují teda ty americké struktury, které byly takým infiltrovány, za to samozřejmě to je i válka proti občanům Spojených států. Takže tady hledejme to zlo až v té pozdější době, v té jaksi takzvané evropské integraci, v tom pokusu o evropskou ústavu, v tom lisabonském diktátu, který nás porobil a který z nás udělal de facto protektorát, protože už nejsme schopni říct ne ničemu, že jo. Takže ten prvopočátek té Evropské unie jako společenství a uhlí a oceli vidím spíš jako protiváhu Spojeným státům, než jako jaksi americký diktát. Já teď měl na mysli tu americkou doktrínu Trojmoří, protože hlavním zájmem především anglosasů je ruská země a její nerostné bohatství, a to už 200 let. A ten systém toho Trojmoří, ten měl podle toho, co jsem se dočetl, udělat nárazníkové pásmo mezi východem a západem právě tady u nás, a ten západ měl být stejně zničen tak, jako by měl být zničen ten východ, aby tam se stala z nich kolonie a otroci kuliové, kteří by tam zapakata za hrst nějakého potravin těžili neskutečně důležité suroviny. No, my víceméně vazalové jsme, že jo? My jsme vazalové jednak tou infiltrací americkou, že prostě tady americká ambasáda, víceméně, nebo ty američtí agenti tady řídí jednotlivé politiky, kteří vykonávají jejich příkazy. To je jedna forma víceméně řízení této země, druhá forma řízení této země přes Brusel a přes bruselský diktát. Takže víceméně, když konec konců to vidíme, co se v té zemi děje, jak koukáme na inflaci, nic se neděje, koukáme na ty ceny energie, nic se neděje, prodáváme si vlastní vyrobenou elektřinu přes lipské ceny, že, nebo přes ceny, které jsou odvozené z burzy z Lipsku, takže my už ty idioti jsme. To už je, já bych řekl, že to je splněno, akorát samozřejmě nás čeká to velké schudnutí. Další, když jste tady už zmínil, když jsme se bavili ze začátku, že by docházelo k tomu, že nebude pohonné hmoty, že se budou krást benzín a nafta z nádrží aut, jako se to už dělo konec konců, to už tady jsme pamatovali za minulého režimu, se to stávalo, že se kradli z nádrže přímo. Proto taky se tehdy jezdilo jenom na trochu benzínu, třeba každý den se tam jezdilo, aby tam nebylo moc benzínu. A myslíte si, že to šílenství elektromobilní,
že se rozroste natolik, že opravdu oni v roce 2035 v Evropské unii naprosto zakážou výrobu a provoz aut se spalovacími motory, kde na to vemem na ty elektromobily tolik elektriky. Víte co, pane redaktore, my nevíme, co bude zítra. My se tady bavíme, veme si Polsko, kousek Ukrajiny, neveme si Polsko, přežene to někdo, dostane nějaký vojenský imbecil nápad, že když to Rusku v té Ukrajině nejde, takže Rusko je slabé, že zkusíme zaútočit a schoříme tady v atomovém ohni třeba za týden. My nevíme, co bude zítra, my nevíme, co bude za týden a teď někdo plánuje do roku 2035, když vůbec neví, jaký bude mít zdroje, jaká bude situace, jestli vůbec se dostane k ruským surovinám, k ruským kovům, jestli, jak na tom bude Čína. Tady třeba se hovoří o takzvaných sekundárních sankcích vůči Číně, protože samozřejmě Čína vesele kašle na nějaký buzerování Ameriky a Evropské unie Ruska, to znamená, ta s ním veselé obchoduje. Takže tady může vzniknout to, že Amerika, a nebo respektive spíš Amerika se tomu vyhne, ale Evropská unie bude přinucena Amerikou vyhlásit jakési sankce vůči Číně. To znamená, že my zůstaneme bez ložisek, bez těch fotovoltaických panelů, my zůstaneme bez jakékoliv výroby, protože Evropa už prakticky nic nevyrábí, tady se nic nevyplatí vyrábět a všechno je tady nějakým způsobem zlikvidováno a jsme překupníci čínského zboží, že jo? My nepostavíme auto bez Číny, protože prostě všechny ty různý hejblátka, to všechno, ta elektronika, to všechno se dováží z Číny, že jo? Takže tady může dojít skutečně k mnoha variantám vývoje. A to, že někdo naplánuje, že do roku 2035 nebudou spalovací motory, no oni nemusí být za 5 let, oni nemusí být za rok, protože nebude do toho, co nalejt. Jo? To všechno se může stát velice rychle, anebo naopak, může prostě někdo dostat rozum, nebo může říct, my nemáme na to litium, na ty baterky do těch aut, takže tím pádem neděláme baterkový auta, protože prostě nejsme schopní, nemáme zdroje surovy na to, aby jsme ty baterky vůbec vyráběli. Takže já bych to skutečně vzal jaksi jako pohádky snů, nebo takové ty výplody jako typu Baba Vanga věští, jo? Takže to má asi stejnou úroveň jako věštby Baby Vangy, protože skutečně ve chvíli, kdy nevím, co tady bude zítra, nevím, co tady bude za měsíc, my jsme si taky mysleli, že, nebo mysleli, jako mnoho lidí si myslelo, já jsem předtím dostaroval, že tady prostě ten blahobyt, který tady byl a to žití si nad poměry, že tady bude jako nějakým způsobem delší dobu, nebo že bude věčný, no ani náhodou, že jo. A teď to máme, teď máme inflaci 25% a nevíme, jestli bude 35% a nevíme, a někdo slibuje, že bude 15%, ale i to je obrovský průšvih, že jo, zejména, když někdo si šetří na důchod. Takže nevíme opravdu nic, my nevíme, jak se budou vyvíjet ceny komodit, kovů, jaká bude cena třeba potravy, nevíme nic, takže jestliže někdo řekne, že do roku 2035 nebudou spalovací motory, tak se zbývá jenom zasmát. Prostě. Ale co nás jako může čekat velice rychle, tak je příliv, velký příliv hladových Afričanů, protože Ukrajina a Rusko v podstatě, Ukrajina především zásobovala Evropu se svým obilím, Rusko a Afriku, a jestliže teďka Rusko a Ukrajina nebudou dodávat obilí, tak kvůli sankcím na Rusko, tak hrozí, říkal nějaký prezident nějakého afrického státu na nějakém setkání, že tam bude hlad. A že se může Evropa nadít až 50 milionů hladových Afričanů, kteří by sem vtrhli, aby se tady najedli. No jo, ale ten hlad může být i tady. Samozřejmě, protože my taky potřebujeme to obilí. Takže samozřejmě jedna jistota je, že se tady nenajedí. Maximálně si tady dáme vzájemně jaksi do úst, kdo bude u té mesky dřív, nebo kdo ji bude mít. Ale já se domnívám, že samozřejmě tady se ještě je potřeba počítat s jedním globálním hráčem, a to je Čína.
Čína si nějakým způsobem dělá jaksi dobré jméno a pozici jak v Africe, tak v Jižní Americe, ve Střední Americe. To znamená, domnívám se, že Čína je schopná skoupit obilí po světě a těm hladovějícím státům pomoct. Samozřejmě to nebude zadarmo, bude to za suroviny, za práci těch lidí. Bude to taková speciální čínská kolonizace a domnívám se, že to je další příležitost, kterou tato šílenost, která probíhá na Ukrajině a to, jak ji tady Západ pojímá, tak to je další možnost pro Čínu, jak posílit svůj globální vliv. Takže opět další vítězství Číny bych viděl, že přijde a bude zachraňovat svět, co se týče potravin. Co se týče Afriky, tak určitě, protože Čína už tam jako je největší investor ve Africe. Přesně, ano, Čína je tam největší investor a Čína samozřejmě, protože má 1 400 000 000 velmi pracovitých a velmi schopných lidí, tak pro ně potřebuje práci, tím pádem potřebuje suroviny a ty suroviny v té v Africe jsou, takže si to nemůže nechat ujít a rozhodně nepřipustí, aby zájmové oblasti v Africe byly nestabilní kvůli hladu. Takže ona to, Čína to vyřeší, ale tím se stane dalším globálním vítězem v tomto střetu, kde bych očekával, že normální jakože zdravý rozum, když si odmyslíme nějaké darebáky, které chtějí ovládat celý svět, tak zdravý rozum by nám jaksi diktoval spojit se s Ruskem a vytvořit díky těm levným energiím protiváhu té čínské produkci a té čínské pracovitosti. Tak ne, my jsme to Rusko prostě ty zdroje darovali Číňanům. Přesně tak. A navíc přes ředitel nějaký nebo šéf WHO požádal, nebo já nevím, jak bych to řekl, požádal Putina, aby přestal blokovat dodávky potravin z toho Ruska a Ukrajiny, především teda potravinářského pšenice. A Putin jim řekl, no jo, tak ale my bychom třeba i rádi ty lodě pustili, jenomže Ukrajina zaminovala Černé moře. Tak ať ho odminuje a my tam ty lodě pustíme. No samozřejmě. Jako, to je víceméně, berme to tak, že řada těch problémů jsou vytvářeny uměle v rámci té války Spojených států proti nám. To znamená, že třeba asi Zelenský si taky nevymyslel to omezení dodávek plynu přes ten jednu stanici. To asi taky nebyl jeho nápad, protože on tím přichází o platby od Gazpromu, že jo? Ale asi taky mu to někdo doporučil, že to má omezit. Porošenko přišel v té Věrchovní radě s nápadem, že by mohl přerušit se tok ropy do Evropy ropovodem Družba, bývalý prezident. Prezentoval to jako svůj návrh. Asi mu to taky někdo řekl, že to má říct a že to má nějakým způsobem se pokusit tlačit tento nápad. Jak poškodit Evropu samozřejmě, když Evropa do té Ukrajiny cpe horem dolem všechno, co si Ukrajina řekne a nediktuje, tak jak je co nejvíce poškodit, tak samozřejmě odříznout je od ropy. Jsou to věci, které skutečně asi normální člověk chápe, jak to běží. Člověk, který to nechce chápat, tak to samozřejmě nepochopí, ale kam je to boj především proti nám, aby prostě my jsme šli do háje ekonomicky. Když půjdeme do háje ekonomicky, přestaneme být nepříjemná konkurence pro kohokoliv. No, pane Skalický, nejhorší na tom je, že podívat se takhle nezaujatě na celý ten problém je v podstatě dneska trestným činem. A jsme u dalšího nebezpečí pro českého občana a to je strach. Lidi už teďka zjišťují, že mají šílený strach cokoliv říct otevřeně, projevit svoji myšlenku, protože tak, jak to tady bývalo v 50. letech a ve 40. letech, tak už opět jsou tady orgány, které to sledují a které ti, kteří se tím netají, tak stíhají. Kam to povede, se ptám vás jako bezpečnostního experta. Upřímně nevím, záleží to samozřejmě na tom, jak lidi budou schopni nějakého odporu, jak to narazí. Třeba ve Spojených státech Biden se chystal vytvořit jaksi ministerstvo pravdy a
a ten odpor tam byl takový, že se na to radši vykašlal. Ano. Faktem je, že ta, celý ten evropský prostor probíhá, prochází fašizací. Jo? To znamená, ty fašistické aspekty nějakým způsobem vyrůstají, ať už je to odejmutí práva na názor, odejmutí práva na nějaké odlišné vyjádření, a nebo je to přímá propagace nějakých fašistických myšlenek. Já nevím, jestli jste sledoval, na Slovensku byl skandál. Čaputová vyznamenala řádem Lubomíra Štúra první třídy tři Hlinkovce bývalé, kteří byli po válce popraveni za nějaký další jaksi odboj proti komunistům, ale samozřejmě byly to náckové první třídy, kteří za slovenského štátu řádili, jak mohli. A nikdo si toho všiml, toho, že prostě Čaputová vyznamenává jaksi fašisty. A je z toho skandál, tak jako Čaputová se z toho vymlouvá, jakože nevěděla, že jsou to fašisti. Jo. Ale pochopitelně je to, především to je poselství prostě pro Evropu a i pro nás samozřejmě, nejen pro Slováky, že prostě jako ten fašismus nějakým způsobem se sem vrací. Jo. Je mě třeba velmi zarazilo, jedním znakem toho návratu je selektivní právo. To znamená selektivní právo, když dva dělají totéž, není to vždy totéž. Nějaký pán Botka byl odsouzen na 20 let za terorismus, v uvozovkách terorismus, že bojoval na straně Doněcké lidové republiky a naše justice se na to dívá jako na terorismus. Ale 103 lidí bylo omilostněno prezidentem republiky, že v téže válce bojí na druhé straně. Ano, ano. Přitom ty lidi tam šli bojovat, tam se teďka jako Ukrajina platí tuším 1500 euro na den tomu Žoldákovi. A ty lidi samozřejmě tam bojí, jestli za peníze, pochybuji, že tam někdo boje z přesvědčení, jestli tam někdo boje z přesvědčení, tak je nácek asi pravděpodobně, že jo, protože mu fascinují ty Azovy a ty symboly černého slunce a Krajci a podobné věci. Tak samozřejmě ty lidi budou problémem pro tuto zem ve chvíli, kdy se vrátí, protože ve chvíli, kdy se vrátí, tak nebudou mít 1500 euro na den a třeba si budou hledat práci se stejnou náplní a za podobnou odměnu a to by znamenalo, že třeba budou někde za 5 lidí. Jo. Takže tady bych viděl práci pro Bezpečnostní informační službu a i pro policii České republiky, aby si na tyhle lidi dala pozor. Ale to je samozřejmě těžko jim radit, že jo? Takže je skutečně prostě ta ztráta těch práv a svobod, no konec konců je to program, že jo? Je to program toho Švábova velkého resetu a tady je prostě těmi vykonavateli nějakým způsobem naplňován. Mě třeba nesmírně zarazil článek, který se zveřejnil, teďka rozhovor s vrchní státní zástupkyní v Praze paní doktorkou Bradáčovou, kdy to uváděla, ten článek, bylo to zase samozřejmě o tom, že někdo někde něco řekne a je za to stíhán. Ale ten úvod toho článku je, že kdo byl proti covidismu, tak ten nyní adoruje Rusy nebo ruskou invazi. A já jsem tam hledal marně v tom vyjádření doktorky Bradáčové, třeba kdo je stíhán za to, že tady vznikl apartheid v rámci toho covidofašismu. Hmm. Že tady prostě byli rozlišeni lidé a tady došlo k naplnění řady trestných činů, ať už zneužití pravomoci toho té úřední osoby těmi desítkami a desítkami nesmyslných buzeračních nařízení. Tady skutečně došlo k zavedení apartheidu, to znamená, že se rozlišily osoby podle toho, zda se podrobili nebo nepodrobili nějakému pokusu a podle toho byla víceméně jaksi jejich práva nebo omezována, že jo, mohli si třeba najíst nebo se nemuseli najíst. A to tady nikdo nevyšetřuje. Tady někdo vyšetřuje, že někdo napíše něco na internetu, tady někdo vyšetřuje, že někdo vyhrožoval Kupkovi, který opakovaně lhal ve své propagaci, ale že pochopitelně, že vakcína není ani účinná, ani bezpečná, ani nic a ani tečkou a prostě vůbec ničím, že jo, ale oni to říkali
A to, že ty lidi uváděli v omyl a že někdo třeba je z toho poškozen, to taky nikoho nezajímá. A to, že mu někdo vyhrožoval, to někoho zajímá. Hmm. To znamená, já neříkám, že nemá se řešit to, že někdo někomu vyhrožuje. To asi nutný řešit, ale samozřejmě nutný řešit i to ostatní. To právo nesmí být selektivní. Ten salám se nesmí krájet pouze z jedné strany. A to je právě to nebezpečí, který tady vidím. Takže samozřejmě situaci sleduju s velkými obavami. Čtu pravidelně třeba geniální autorku, která se jmenuje Nikola Bornová, která se tomu právě té fašizaci společnosti velmi věnuje a velmi sofistikovaně věnuje. Mohu doporučit její blog. A říkám, bojím se, co bude dál, a hlavně mám strach z toho, že když občané byli schopni nějakým způsobem tady vytvořit to, co nám tady vládne ve volbách, tak že budou schopni prostě mlčet k tomu, co se bude dít dál, a teprve ta nouze a ta bída, která nějakým způsobem to bude doprovázet, tak je k něčemu přiměje, jo, k nějaké aktivitě, ale že ta samotná ztráta práv a svobod jim zase tak vadit nebude. Tady jedna nevýhoda, já jsem zase říkal už minule. Pane Skalický, necháme si to po přestávce. Rozumím. Já mám na vás ještě další problém, ale ten si necháme po přestávce, jo? Děkuji, mějte se zatím. Dešte na 9, já se uslyšíme, ano? Děkuji. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického. Pane Skalický, slyšíme se? Ještě jednou dobrý večer vám, posluchačům. A já jim, máme to nějaký špatný. Co pak? Problém někde nějaký? Momentiček, já to tady jenom sešteluju, tak, ještě jednou. Dobrý, už se slyšíme dobře. Mě to tady nějak zachrochtalo. Já jsem vás přerušil, vy jste chtěl něco hovořit, jestli byste to dořekl. No, to je ten problém právě toho negativního vývoje, co se týče práv a svobod občanů a samozřejmě i té životní úrovně. Zase jenom spíš bych zdůraznil to, co jsem řekl minule, to znamená, že pokud vždycky nastupoval někde k fašismu k moci, tak to bylo v nějaké krizové situaci, kdy aspoň v té první fázi širokým masám občanů něco přinesl jako pozitivního. Ať už to byl Hitler, který dal lidem práci, když jí slíbil, ale potom samozřejmě přinesl obrovskou tragédii. A v té první fázi víceméně si tu popularitu u těch občanů získal i za cenu toho, že bral ty práva a svobody, zejména některým skupinám lidí. Ať to byl Mussolini, který nějakým způsobem zase ten chaos té Itálii nějakým způsobem se snažil jak si dát dohromady a omezoval moc sicilské mafie a podobné věci. Nebo jak to byl Pinochet, který samozřejmě byl dosazen americkou zpravodajskou službou, a aby dále mohly americké koncerny rabovat české přírodní bohatství. A samozřejmě ta americká zpravodajská služba dlouhodobě, nebo ten globální organizovaný začín dlouhodobě ničil českou ekonomiku. To znamená, ve chvíli, kdy si tam dosadili tuto svoji loutku, toho fašistického Pinocheta, tak de facto tu ekonomiku odšpuntovali, to znamená přestali ji ničit a ta životní úroveň těch čelanů, kteří neměli v té době dát co do hrnce, protože samozřejmě ta ekonomika byla pod dlouhodobým tlakem, tak se zvedla. To znamená, nějakým způsobem ten fašismus byl něco za něco. To znamená, zavřeme tu komunisty, tu zavřeme homosexuály, uděláme tažení proti nějaké etnické nebo rasové skupině, ale za to něco dostanete, tak to tady bude chybět, protože samozřejmě oni nemohou nic slíbit, že se něco zlepší. Oni víceméně přinesou nesvobodu a k tomu bídu. Hmm. Takže ta situace bude o to těžší a samozřejmě o to jaksi větší šance je, že těm lidem to nějakým způsobem dojde. Ale jenom co chci říct, to, co se děje tady, je samozřejmě, to je jenom práce drobných praveničků, vykonavatelů, to gro toho zla, to je skutečně ten globální organizovaný zločin, který to diktuje, který to linkuje, který si víceméně rozdává ty úkoly, tak teďka asi jste všichni sledovali v Davosu, byla slezina toho nejhoršího, co tato planeta nosí. To znamená, tam mě zaujalo třeba nějaký John Michael Evans, což je to bude jaksi obzvlášť velký parchant, který v současné době dělá generálního ředitele Alibaby, což
propojení s Čínou, jak vyšitý, že jo, ale předtím dlouhodobě dělal v Goldman Sachs, to znamená v instituci, která patří tomu jaksi globálnímu vládnoucímu systému a která de facto okrádá americké občany v rámci emise dolaru, tak ten tam prezentoval víceméně teorii sledování každého občana pod zase záminkou sledování jeho uhlíkové stopy, to znamená, kolikrát vydechnete, kolik si dáte rohlíků, co si koupíte a jestli popojedete autobusem nebo autem. To znamená víceméně přes to oteplovačské náboženství, přes to neexistující prostě dogma, které prostě je každému vštěpováno, že tady nějakým způsobem tím, že žijeme, tak jako ničíme tu planetu kysličníkem uhličitým, oxidem uhličitým, tak přesto to náboženství de facto tam razil v tom svém projevu víceméně sledování každého kroku, každého občana na této zemi, každého člověka na této zemi. Něco naprosto šíleného. Ano, něco naprosto šíleného. Bourla z Pfizeru, to znamená generální ředitel Pfizeru, tam přišel víceméně s myšlenkou tabletek budoucnosti, to znamená tablet, které jsou vybaveny čipem a ten čip víceméně zaregistruje, že byla tableta polknutá a odešle zprávu úřadům, že jste spolkl tabletu. To není sranda, to je prostě, to si tam můžete pustit. On prostě skutečně řekl, ten člověk. To znamená, samozřejmě, jako člověk většinou, když bere léky, tak bere léky, protože potřebuje, že je nemocný, ale tady bude brát léky víceméně pod jakousi kuratelou. To znamená, kde je napsáno, že ty léky budou pomáhat, potažmo, kde je napsáno, co ty léky vlastně budou dělat, pakliže budou víceméně léky s vysílačkou, který oznámí, že jste ty léky polknu. Jo, to je zase něco naprosto nepředstavitelného. Samozřejmě klasika, vystupoval tam, jako už asi, nevím, jestli ho drželi nějakým koštěti, aby nespad Soros, jo, který pochopitelně tam říkal, že čím dříve porazíme Putina, tím více zachráníme civilizaci, nebo když neporazíme Putina rychle, tak civilizace padne. Tím pravděpodobně myslí tu jeho zločineckou civilizaci, jo, protože já si nedokážu představit, jak prostě něco dobrého by mohlo vzejít z něčeho, jako je Soros, který financuje většinu pučů, většinu jaksi tragédií na této planetě. A vystoupil tam sám ten Klaus Schwab, že jo? Ano. Vystoupil tam s tím, že disponuje jaksi 500 řídícími místy, on tam de facto se chlubil svojí jaksi světovládou, že disponuje 500 řídícími místy na planetě a 15 000 globálními tvůrci, jak on to nazval, což je ta jeho zločinecká mafie, vys ten kanadský premiér Trudeau, že jo? Takže jako tady je to zlo a proti tomuhle tomu asi bude potřeba nějakým způsobem se postavit a říct prostě tohle to opravdu ne a ve chvíli, kdy seš prostě Sorosová nebo Švábova jako prostitutka, tak prostě táhni, nemáš nic možnost dělat ve veřejných funkcích, nemáš možnost vůbec ničeho, prostě seš razítko mafián a prostě je to brát tyhle ty lidi, kteří spolupracují s tímhle tím jako skutečně jako součást toho organizovaného zločinu. Další, kdo tam vystoupil, je německý kancler Scholz, on tam opakoval to své vystoupení, které bylo asi týden starý a to je o tom, že Německo nebo Evropská unie nebude akceptovat mír nadiktovaný Rusy, což vztahuje se k Ukrajině. Ale předtím Zelenský, samozřejmě, který tam také vystupoval s nějakou šíleností, tak ten zase propagoval tam, že nepřipustí porušení celistvosti Ukrajiny. Co to znamená tyto dva výroky? V současné době Doněcká lidová republika a Luhanská lidová republika jsou prakticky samostatné státy a mají vlastní orgány. Chersonská oblast požádala o přijetí do Svazku Ruské federace. Takže pochopitelně, a co se týče těch obětí, tak samozřejmě ta ruská strana tam nepochybně přinesla více obětí, než sama přiznává, ale co se týče obětí z té Doněcké a Luhanské lidové republiky, to znamená dříve občanů Ukrajiny, byť ruské národnosti, tak ty oběti jsou tak šílené, kolik lidí tam umřelo z těchto států, z těchto nových zemí,
že jakékoliv soužití v rámci svazku Ukrajiny není možné, protože ty občané Ukrajiny, nyní té Doněcké a Luhanské lidové republiky, tak pochopitelně ty umírají za to, aby si tu svoji zem od té Ukrajiny, od té nadvlády Ukrajiny z Kyjeva osvobodili. A umřelo jich strašně moc. Domnívám se, že ty ztráty z těch bývalých občanů Ukrajiny jsou vyšší než ztráty ruské. Takže to soužití není možné. To znamená, v praxi to znamená, jestliže Zelenský říká celistvost Ukrajiny, jestliže Scholz do toho říká de facto vystužíme názor Ukrajiny, žádný mír bez celistvosti Ukrajiny, žádný diktát Ruska, tak to znamená válku do nekonečna. To znamená, že to bude válka do posledního Ukrajince, až naženou posledního Ukrajince na linii bojovou, který tam umře, tak potom ta válka skončí. Nebo samozřejmě zbytek Ukrajinců, který utečou do těch ostatních zemí. Zaplať pánbu, teda nikdo ty Ukrajince nevydává, ty, kteří dezertovali a nebo kteří nenastoupili k vojenské službě. Takže ten Davos je to gro toho zla. To, co se děje tady, samozřejmě je nějaký odvar, nějaký derivát té hlůzy, která se na nás řítí. Další, co se na nás řítí, je samozřejmě zrušení hotovosti, to znamená nějaká celosvětová digitální měna, kdy to je taky další věc, která se tam diskutuje v Davosu, která se připravuje v rámci toho velkého resetu. Šmírování občanů, čipování občanů, prostě to jsou sociální kredity, jako, tak jako to vyzkoušeli v Číně, že jo. Já už jsem zase jsem uváděl, že prostě existoval případ, že prostě Číňance nebyla, jak si umožněno dát dítě do školky do té doby než zhubné. Prostě neměla sociální kredit, protože byla příliš, jak si měla velkou hmotnost, takže se mohla vrátit do práce teprve tehdy, až se podrobila dietě, zhubla, zvážili doktoři a dali potvrzení, že teda může dát dítě do školky, protože na to má sociální kredit. To je prostě, to jsou neuvěřitelné věci, které v Číně už začínají praktikovat. A tyhle ty lumpové v tom Davosu prostě to zotročení populace prostě nějakým způsobem zdokonalují dál. Jo? To je to zlo, to jádro toho zla, to znamená, tam tady ty deriváty nějakým způsobem budou a snažíme se nějakým způsobem to naše území chránit a těm lidem, kteří nějakým způsobem jak si participují na tom našem zotročování tady z těch jak si našich občanů, tak si jim snažíme teda vysvětlovat, že prostě tudy cesta opravdu nebude, protože i oni se stanou obětí. Tak já jenom chci upozornit vás, vážení posluchači, že můžete psát SMSky s otázkami na pana Jana Skalického anebo i volat do studia Beta na telefon 731 720 756. Pane Skalický, já než vemu první otázku, tak bych jenom chtěl připomenout, když jste říkal o těch pilulkách, že už jsme to tady jednou v historii jako lidstvo zažili, kdy se lidem říkalo, po té dlouhé cestě v těch dobyčácích musíte jít do koupelny, do sprchy, abyste se očistili od špíny. Že jo, takže něco podobného by měly být i ty pilulky. Možná, nevím. No teďka nám startuje opičí neštovice. Že? No to je to tež. Zase, to je asi k tomu určitě pozvete paní doktorku Pekovou, která je super na to. Ale to je DNA virus, který doteďka byl stabilní, doteďka měl svoje chování, najednou se chová jinak. Proč se chová jinak? Já to nevím, já to neumím vysvětlit. Přenášel se blbě. Málo kdo zná to, já z toho trošku zažertuju, málo kdo z nás má chuť a možnost sprznit opici, aby to dostalo. Ono samozřejmě to nebylo jenom oprznění opice, on třeba ve Spojených státech byla malá epidemie, kdy přenašečem byl psoun, jako živočich, jo, ale šířilo se to špatně, šířilo se to buď pohlavním stykem, nebo se to šířilo nějakým velice blízkým těsným kontaktem, teď se to najednou začalo šířit jako nevíme jak. A co se stalo? To je DNA virus, ten je velmi stabilní, protože de facto to je dvojitá šroubovice a při té replikaci toho viru de facto ten virus se kontroluje. Ta šroubovice se má proti čemu kontrolovat, protože je dvojitá. Že jo? Zatímco ten koronavirus je jednoduchá, to je RNA virus, to znamená, ten chybuje, proto mutuje poměrně rychle.
Ale tohle to nemutovalo mnoho let a najednou prostě to změnilo vlastnosti. Co se stalo? Máme poškozenou populaci, že jim chybějí té buňky, takže to populace je na to náchylnější. A čím se to stalo? Co ovlivnilo, jestli mám, nebo je ten virus nějakým způsobem modifikován? A kdo ho zmodifikoval? A jak je možný, že to je na 5 kontinentech na jednou stejně zmodifikovaný? To jsou věci, který, při kterých mě opravdu mrazí, když vidím prostě tu sebranku. To jsou nejhorší zločinci, jaký od doby vzniku zeměkoule prostě existovaly, když se to sejde v tom Davosu a tohle to nám jako s úsměvem říká, to je to též, jako když prostě s úsměvem někdo něco říkal ve Vanze. Jo? To je prostě katastrofa pro lidi a katastrofa vůbec pro jako pro svět. Národy, pro svět. Jo? Takže tak. Tak já jsem k tomu chtěl ještě říct jenom jednu krátkou věc, že jsem se někdy dočetl, že Bill Gates varoval, že mezi květnem 22 až červnem se objeví nová pandémie nebo epidemie právě těch opičích neštovic. Jak to mohl vědět v roce 19, nevím. Taky jsem to viděl, samozřejmě nemohu zaručit, že to je autentické varování. To nemůžeme, ano. To neumím, ale samozřejmě určitě jako země, které mají nezávislé zpravodajské služby, které pracují ve prospěch těch občanů, by se tomu měli velmi věnovat. Jo? To samozřejmě asi tady nebude, ale určitě jsou státy ve světě, které mají nezávislé zpravodajské služby a ty by to měli nějakým způsobem rozebrat, co zatím je, co se děje. A samozřejmě odborníci na viry by měli zkoumat ten virus, jestli se změnil, popřípadě jak se změnil, co bylo motivem té změny, anebo jestli jsme se změnili my jako lidé a co bylo zase motivem té změny. Každopádně se o tom s paní doktorkou Pekovou, ta tady byla nedávno, takže ji nechám chvilku odpočinout, ale určitě ji pozvu a o tom novém nebezpečí si tady budeme povídat. Tak ona asi bude potřebovat trošku času, aby získala ze světa informace právě o struktuře toho viru, jestli je nějakým způsobem modifikovaný, nebo co se vlastně děje. Jo? Přesně tak. Jdeme na otázky. Dobrý večer. Mám za to, že pan Šándor si ze všech vystřelil proto, že už se chtěl zbavit těch desítek rozhovorů a nekonečných analýz stran Ukrajiny. Teď bude mít klid, protože hloupý určitě není. To však neplatí asi o současné vládě. Přesto někde pořád uschovávám malou naději, že přece nemohou být opravdu, a to se omlouvám, tak blbí, že by dopustili takovou zkázu. Nějaké zbytky vzdělanosti tam přece jsou, ne? Protože to se staví úplně mimo rozum. Mějte se, mějte pěkný večer, píše Marian K. Severní Morava. Tak co říkáte na tento názor na pana Šándora Andora? Říkám, já si pana generála vážím, já jsem měl možnost o životě poznat a beru to jako z jeho strany spíš jako exces, než jako, že by to byl asi úmysl s tím, že prostě přestřelil, stane se to asi každému z nás, někdy někdo přestřelíme víc, někdo přestřelíme míň. Nemyslím si, že se to vyplatí. Já říkám, radši bych ho viděl, kdyby oznamoval kandidaturu třeba do Senátu nebo kandidaturu na funkci prezidenta republiky nebo něco podobného, než když se jaksi převtělil do podobního prodejce čehosi. Mě to taky překvapilo. Další zajímavá SMS-ka. Dobrý den. Alternativci mluví o tom, že probíhá fašizace společnosti. To nemluví, to je fakt, to všichni vidíme, kdo to trošičku sledujeme. Vzpomeňme si proto na chování Hitlerjugend a důstojníku SS v posledních dnech války. Naprostý fanatismus až do konce. V této situaci přece nemůžeme čekat, že dojde k probuzení společnosti, i kdyby nebylo co jíst a čím topit. Zajímá mne, jestli lze vytvořit legální alternativní organizaci, kde si ti probuzení můžou pomáhat na dobrovolnické bázi, rady, VIP, služby pro vlastnice a podobně. Ptá se posluchač Jiří. Tak já si myslím, že už to vzniká.
První taková aktivita, která byla, byla od pana Landy a je to Zlatý špendlík. Tam samozřejmě Zlatý špendlík není omezen na covidofašismus, ale obecně je jaksi věnován probuzení společnosti a domnívám se, že tam přesně najdete, co hledáte. To znamená kolektiv lidí, kteří si budou vzájemně pomáhat, stejně smýšlející lidi na rozhovory. Já jako asi nemá cenu tuto aktivitu tříštit a zakládat něco nového. Zkuste www.zlatyšpendlik.cz a zkuste si tam najít prostě kontakty na lidi, ze kterými máte podobný názor a podobný zájem, potažmo potřeby nějaké výměny služeb nebo výměny nějakého zboží nebo potravin, kdo bude třeba pěstovat něco, tak bude směňovat zase za nějaké jiné výrobky a tak dále. To tady ta alternativní společnost už tímto způsobem vzniká a myslím si, že to byl jako osvícený nápad v pravý čas od pana Landy. Jinak já bych ještě dodal, že o tom fanatismu Hitlerjugend a těch SSáků na konci války, tak to má pan Jiří naprostou pravdu, ale tam byl totiž malý rozdíl. Za prvé ty děti, protože to se jednalo hlavně o děti do 16 let, tak ti byli tak sfanatizovaní, stejně tak, jak jsou sfanatizovaní dneska ty mladí děti v témže věku. Ale u těch starších tam šlo o něco jiného. Oni věděli, že jim nic jiného nezbývá, než zabíjet, než budou sami zabiti anebo internováni, protože očekávali trest. Ale jak ten Hitlerjugend, tak SS měli co pít a měli co jíst, měli se kam schovat, protože to měli k dispozici. Ale pokud nebudou mít lidi čím si zatopit, nebudou mít peníze na to, aby se dostatečně najedli. Podívejme se na Británii, tam už je několik milionů lidí, kteří jedí obden, nemají na to peníze, obden jedí. Tak takoví lidé to sfanatizování rychle zapomenou, protože hlad je něco tak hrozného, že to zvedne i nejvíce zabedněné lidi. Opravdu je to tak. No, hlavně ty jaksi příslušníci SS nebyly většina společnosti. To byla elita společnosti, která byla elita jaksi podle těch představ o němectví. Pak to byly elita podle představ o jaksi ideové vyspělosti, to znamená byli skutečně věřící v tu ideu toho fašismu. A potom samozřejmě jaksi byli i elitou fyzickou, museli mít nějakou výšku minimální a podobné věci. Jo. Takže to nebyla většina společnosti. Většina společnosti, to bych řekl, že to byla třeba ten Volkssturm, který vznikal většinou teda s přičiněním Goebbelse na konci války. A ty to zabalili velmi rychle, když ano, bylo zlo. Ano, ano, ano. Ty se nějak moc nežinírovali a zahodili kvéry a šli domů. Jo? Takže tam bych neviděl nějaký velký fanatismus a tohle, co bylo skutečně to jádro toho fašismu, bylo koncentrováno v tom SS, ale nebyla to rozhodně většina německé společnosti a nebyla to většina německých občanů. Jdeme dál. Dobrý večer. Vláda rozdává zbraně a techniku, která aspoň symbolicky plnila roli obrany schopnosti země. A nemá... No, co se to tam, co se to děje? Nevím, to nás někdo chce rušit. A nemá na to, nemá na to kredit, na to rozdávání těch zbraní. Pracoval jsem před 89. roce v Tesle Pardubice i na produkci právě s obrany schopností spojené a děsil nás paragraf za narušení obrany schopnosti země. Existuje, to je ta otázka, v našem právním řádě ještě něco takového, aby ti současní škůdci mohli být třeba v budoucnu stíháni? A co říkáte na šíření Ferryho Neštovic? Zdá se to poněkud podivné. Děkuji, Jirka z Pardubice. Tak o těch Neštovicích jsme hovořili. Takhle, co se týče toho paragrafu, samozřejmě existuje, ty paragrafy jsou stejné, je to vlastně zrada, sabotáž, to tam všechno je, ale samozřejmě na to, že vyvezu zbraně na Ukrajinu,
To jako těžko, nejsme ve válečném stavu, nebo respektive oficiálně nejsme ve válečném stavu, jinak ta válka proti nám je vedena samozřejmě, ale kde, na které straně naše vláda, si každý může jaksi zamyslet nad tím. Ale co se týče těch zbraní, je to o tom, že čím více zbraní se teď z této republiky vyveze, tím větší potřeba vznikne na nákup nové techniky v budoucnosti. A já jsem přesvědčen, že v současné době už se ví, jaká technika od koho se bude kupovat, přestože neexistuje jednoznačná obranná doktrína České republiky, kde by byly nějakým způsobem kvantifikována rizika, zhodnocena rizika a kde by proti tomu se stavělo víceméně nějaká opatření nebo nějaké potřeby, jak by ty naše ozbrojené síly měly vypadat. To samozřejmě tím se asi nikdo nezabývá, protože pochopitelně k obraně České republiky, armáda České republiky určena zjevně není. Ale pochopitelně, jestliže se vyvezou tanky, tak už se ví, jaké tanky se dovezou a kolik to bude stát a kolik z toho dostane. Že jo? Jestliže se vyvezou vrtulníky, tak to už se nám postaralo o další vrtulníky. Pan Babiš, oni sice ty vrtulníky, o které se postaral pan Babiš, aby mu dali pokoj, tak budou sice horší než ty, které se dali na tu Ukrajinu, ale to celkem asi nevadí, protože říkám, ta doktrína o tom, kde máme jaká rizika, ta celkem chybí a nějak tak prostě se to dokouže. Vyvezla se dělostřelecká munice, takže tím pádem se řekne, není munice, tím pádem kanóny pryč, že jo, nebo něco se vyveze, ještě nějaké dělostřelectvo se vyveze na Ukrajinu. No a nakoupí se Cezary, že jo. Ano, přesně tak, ano. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Mirka Šredová z Ostravy. Prosím vás, nevím, jestli znáte ten www.otevřisvoumysl.cz. Tam je spousta těch informací, o kterých tady mluvíme, jako i s předstihem, a je tam i archiv, tak se můžete podívat. Děkujeme za reklamu. Znám Otevři svou mysl, samozřejmě většinu webů tohoto typu, jestliže o tom chci hovořit, tak musím sledovat, takže sleduji Otevři svou mysl a je tam spousta zajímavých věcí, i když jsem tam narazil i na věci, které jaksi nepovažuji za důvěryhodné, ale samozřejmě to si každý musíme vybrat, nicméně ten server považuji za velmi, velmi přínosný a jaksi velmi důležitý ho sledovat, ale rozhodně je třeba daleko pravdivější než jakýkoliv mainstream, že jo? To nepochybuji. Právě, já to znám taky a narazil jsem tam přesně, jako by pane Skalický, na věci, které teda jsem za důvěryhodné nepovažoval. Nicméně... Ale furt je to lepší, než si pustit českou televizi. No to samozřejmě, ano, to je bez diskuze. Furt je to lepší. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pánové. Opětně úderný pořad na pochopení dnešní doby. Děkuji vám, Michal 62. Tak, pane Skalický, to je na vás. Děkuji za důvěru. Takže já taky děkuji panu Michalovi. A jdu na další SMS-ku. Dobrý podvečer, moc vás oba zdravím a děkuji za krásné vysílání. No já si myslím, že se teď zjistí a já vemu nejdřív telefon, pak přeštu ještě jednou tu SMS-ku. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Amerik východní Čechy. Já vás moc zdravím i moc zdravím vaše hosta. Je skvělý a mám opravdu skvělý přehled o geopolitické situaci a rád bych se ho zeptal, jaký je jeho názor na případné třeba zneužití zbraní, které se vlastně dodává jako na Ukrajinu v rukou, řekl bych, různých zločineckých těch gangů, v případě dokonce teroristů, kde samozřejmě, jako nevím si třeba představit jako situaci, že by třeba například protiletecké střely, třeba Stinger, by se dostali do rukou nějakých teroristů a byly třeba použití pro třeba civilní, řekl bych, cíle, třeba nějaký dopravní letadla a podobně. To na to riziko tady určitě je, chtěl bych se zeptat na tady ty určitý možný rizika a nástrahy. Takže děkuju moc a přeju pěkný večer. Díky, dobrá otázka. Naschranou. Podle amerického Cato institutu bylo v roce 2014 až 16 na Ukrajině odcizeno a ztratilo se 300 tisíc kusů zbraní. Našlo se z toho 14%, to znamená, dejme tomu nějakých 50 tisíc, takže 250 000 zbraní z Ukrajiny odteklo neznámo kam, nebo tam rotuje v kriminálním prostředí. A to je období, kdy ten konflikt byl relativně uzavřený,
a neeskaloval. Teďka samozřejmě ta situace bude mnohem horší, plus samozřejmě k tomu přistupují dodávky z ostatních zemí, které jsou terčem útoku ozbrojených sil Ruské federace. To znamená, ve chvíli, kdy do nějakého vlaku, který veze zbraně, jak si spadne raketa, tak ne všechny zbraně samozřejmě se zničí při tom útoku a některé se mohou také rozkrást, to znamená, ztratí se třeba RPGčka, to znamená protitankové zbraně, ztratí se ruční pěchotní zbraně, ztratí se střelivo. To všechno tam je možné. Další problém je, že Ukrajina je hodnocena trvale jako jeden z nejskorumpovanějších států na světě. To znamená, je tam možný koupit prakticky všecko od změny totožnosti, od vyplacení se z nějaké trestné činnosti, samozřejmě až po ty zbraně. Je to, tuším, že v roce 2016 ČTK zveřejnila rozhovor s nějakým bývalým ukrajinským vojákem, řekl bych trošku jako fašistou, který po odchodu z armády se začal živit jako překupník s nelegálními zbraněmi, to znamená, ten tam přesně uvádí, kolik stojí z pistole Makarov, kolik stojí Kalašnikov, myslím, že tam Kalašnikov vycházel v přepočtu na 10 000 korun, že není problém sehnat protitankovou zbraň nebo nějakou další těžší zbraň. To jsou všechno informace, které vyběhly před těmito událostmi, to znamená před událostmi, které vygenerovaly na ten černý trh další obrovské množství zbraní a které samozřejmě vygenerovaly i zbraně, které tam dosud nebyly, třeba ty javeliny nebo javeliny, jestli jak chcete. Tomu se třeba věnoval před 14 dní server France 24, který právě upozorňoval na tuto situaci, že Ukrajina není schopna doložit, co se s těmi zbraněmi děje, a že pochopitelně se Francie velmi obává toho, že třeba budou tyto zbraně, tyto těžší zbraně, ta munice, že bude třeba sloužit k nějakému přepadení peněžních transportů nebo bank. Takže ten strach z toho velký je samozřejmě, zcela nepochybně ty zbraně, protože budou mít svého kupce, ať už v té Francii, v Německu nebo u nás, tak ty zbraně nějakým způsobem z té Ukrajiny budou odcházet a budou zpeněžovány. Čím větší chudoba tam bude, tím samozřejmě se najde více lidí, kteří budou ochotni to riziko převozu zbraní do zemí Evropské unie podstoupit. My máme obrovské štěstí, že nemáme jaksi tu islámskou minoritu, která by tady toužila po změně režimu, po změně moci a chtěla by se ujmout moci. To znamená, že tady bude spíš ten kriminální aspekt, to znamená loupeže, krádeže, nějaké vyřizování si účtů. Ta Francie na tom podstatně hůř, ta má poměrně rozsáhlou právě tu islámskou minoritu, která tam o tu moc už bojuje, takže tam může docházet k řadě dalších teroristických útoků. A říkám, svět je si toho vědom, u nás je to samozřejmě to riziko bagatelizováno, zamlčováno v masmédiích, ale když půjdete po jaksi světové mainstreamu, z France 24 je samozřejmě mainstream, Cato institut je jaksi instituce ve Spojených státech, která má prestiž, je to prostě něco, co se nedá zpochybňovat, není to žádná alternativa, o které nikdo nic neví. Takže samozřejmě svět je si toho vědom, američtí vojenští poradci upozorňují právě třeba na nebezpečí zneužití těch zbraní. Konec konců při projednávání toho Lentizu v těch 40 miliard dolarů to opakovaně také zaznělo, že není garance, že ty zbraně nebudou použity proti zájmům třeba Spojených států někde právě prostřednictvím nějakých teroristických skupin. Došlo, Rusové zveřejnili víceméně nějaké prohlášení Hamásu, že si pomohli k tomu javelinu. To samozřejmě bylo dementováno, jakými si, oni si říkají fakt čekři, většinou jsou to teda lháři, tak to bylo dementováno a bylo to dementováno velmi zajímavě, když jsem si to rozkytl, tak to dementování spočívalo v tom, že je to fake, ta informace, protože Ukrajina oficiálně neprodala tuto zbraň. To znamená, je to forma jako dementování té informace, která přišla z Ruska, nicméně dementování takové, že de facto to potvrzuje, protože pochopitelně, jestliže něco prodávám na černo za úplatky nebo jaksi pod rukou, tak pochopitelně to opravdu není oficiální vývoz zbraně.
Jo, ale tam ta dementy toho, že teda Hamás touto zbraní disponuje, tak spočívalo v tom, že Ukrajina to oficiálně neprodala. A samozřejmě ty Francouzi v tom, na tom France 24 naznačovalo cosi, jako že by i tato zbraň mohla být i ve Francii. To znamená, že říkám, ta korupce na té Ukrajině je jaksi známá, velmi nebezpečná. Třeba tady první, co by třeba ministerstvo spravedlnosti a ministerstvo mě teda měla vůči těm ukrajinským příchozím, ať už uprchlíkům nebo ekonomickým migrantům, dělat, je třeba jim vysvětlit, že ve chvíli, tady se setkají s trestnou činností jaksi nějakých ukrajinských zločineckých skupin, tak je potřeba, aby se obraceli na policii, protože ti Ukrajinci to nedělají z toho důvodu, že jsou si vědomi, že policie na Ukrajině je natolik zkorumpovaná, že spolupracuje s tou mafií, takže to nemá cenu. A že tady to je trošičku jinak, je potřeba jim říkat, je potřeba je k tomu školit, to samozřejmě se neděje, protože tady se dělají jiné věci, že jo. Tady je potřeba stíhat někoho za výroky, ale ne třeba pomáhat těm lidem tak, aby se nenechali odírat a odrbávat jaksi mafiemi z jejich Ukrajiny, jo. Takže asi tohle to bych tomu dodal, no. Tak já mám tady hezkou SMS-ku. Dobrý podvečer, moc vás oba zdravím a děkuji za krásné vysílání. No, já si myslím, že se teď zjistí, že tečka sice nezabírá na COVID, ale že to bude super tečka na ty neštovice, píše Dagmar K. To už jsem někde čet a k tomu bylo ještě připsáno, ale musí být půl roku prošlá. Jak to funguje? Takže já jsem to nečet, je až teďka od paní posluchačky. Takže velice vtipný. Jdeme na další dotaz. Jenom se to otevřu. Dobrý večer. Zdravím vás, pane Kapale, i vašeho hosta. Zajímá mne, zdali znáte knihu Protokoly sionských mudrců a ať je tato kniha někým brána jako falzum, jiným jako pravda, připadá mi, že její obsah nápadně připomíná současné dění ve světě. Zajímá mě, jaký máte na to názor a zdali si tím, s tím souhlasíte. Děkuji. Vaše věrná posluchačka Dana z Vysočiny. Tak pane Skalický, prosím. Protokoly jsou falzum, to je celkem jaksi asi prokázáno, dokonce snad se zná jako jejich autor, kdo to napsal. Mě současnou dobu spíš teda evokuje Orwell. 1984. To bych řekl, že je, jaksi nemusí tam být ani ten etnický nebo rasový podtext, je to prostě, je to o tom, že zločinecká banda prostě k darebáku se snaží ovládnout celou planetu a zotročit lidi. Takže to je Orwell 1984. No taky proto se Orwell, teda 1984, nikde oficiálně mainstreamu teďka neobjevuje. Jinak, co se týče ty knihy, já jsem ji samozřejmě, já ji mám, tu knižku, čet jsem ji, ale taky jsem čet stať na internetu, velice podrobnou a hodně dlouhou, kde vědecky bylo dokazováno a svědecky, jak a kde vznikly tyto protokoly a kdo to přinesl, to byla šlechtičná nějaká baronka z Ruska po říjnové revoluci, do Francie to přinesla. A takže pravděpodobně to falzum je, teda spíš 100% to je falzum, ale na druhou stranu ten falzifikátor, pane Skalický, tam celkem dobře vystihl postoj sionistů. To ano, to samozřejmě jako, aby to bylo důvěryhodné, tak samozřejmě musí nějakým způsobem to do té reality napasovat. Ale mě spíš teda samozřejmě, co by mě zajímalo, jestli je jaksi umělecké dílo, nebo jestli je popis faktu je monast. To znamená Serge Monast, ten jeho, jak ono se to jmenovalo, no. Já si vzpomenu, ještě mám 5 minut. Jasně. Tak já to neznám, to bych se neznal. Znáte, všichni to znají. Ale akorát já si vzpomenu na toho, kdo to zveřejnil, to byl Serge Monas, byl novinář, kanadský, francouzský píšící a nespomenu si na název toho materiálu. Ale povídejte dále. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Skalický, máte nějaké povědomí, skutečné povědomí o tom, a ne jenom zvěsti,
že by se našli na území České republiky, tak jak se to někde objevuje na alternativách a na různých pochybných webech, zbraně, které paní Černochová poslala Ukrajincům, takže se tady objevily už jako distribuovány mezi různé tyhle ty nekalé živly? Ptá se posluchač Martin. Ne, zatím ne, zatím je příliš brzy. Já si domnívám, že ty zbraně se tady začnou objevovat ve chvíli, kdy budou volně jezdit přes hranice ukrajinští muži. V současné době ukrajinští muži musí přes hranice velmi opatrně, aby nebyli zadrženi. Takže ve chvíli, kdy ta situace se tam uklidní, tak se domnívám, že zejména ty pistole vzor ČZ-82, to znamená zbraň ideální na udělání benzínové pumpy nebo banky, tak ty sem potečou asi ve velkém, nepotečou do celé Evropské unie, ale teď zatím relevantní informace o tom, že by se to už teď vrátilo, nemám. Slováci zadrželi údajně nějaký AKčka, ale to mohlo být z výzbroje ukrajinské armády, nebo to mohlo být po zbytky po Sovětském svazu, nevíme. Jo, ale ty konkrétně od paní Černochové, ty ČZ-82, nemám zatím jedinou informaci, že by byla tady fyzicky zpátky. Oni mají ty pistole, že jo, a vůbec ty zbraně mají svý identifikační čísla. Samozřejmě, a jako ve chvíli, kdy sem z Ukrajiny přijde 82, tak bude tohle z těch 32 tisíc, nebo kolik to bylo pistolí, to je jediná dodávka, která tam byla, jinak oni mají svoje Makarovy. Jo, což je pistole na stejný náboj, ale trošičku jiné konstrukce. Jinak já jsem právě ze slovenských zdrojů přečetl si, že tam slovenští celníci... Přesně to AKčko, no, bo to je AKčka. Ano, rozumím, takže to jsem taky četl. Nicméně, vy jste tady mluvil, pane Skalický, o tom, že to mají ty ukrajinští muži komplikovaní, ale já už jsem několikrát viděl v těch autech, co tady jezdí teďka ty ukrajinský, s tou ukrajinskou značkou, ty luxusní auta, které já vydávám. A je zajímavé, že jsem tam neviděl úplně jakový obyčejný auto, třeba Mondeo nebo něco takového. Většinou jsou to opravdu s těma ukrajinskýma značkama, aspoň po Praze a okolí tady, jsou to luxusní auta. Ale já jsem tam často viděl, viděl jsem minimálně 3 ty auta, které jsem potkal při jedné cestě přes Prahu, že tam seděl pár mladý kluk a holka v okolo 25-30 let. Jak je možné, že tento člověk, když je tam mobilizace a zákaz opuštění republiky ukrajinské pro ukrajinské muže od 18 do 50 let, myslím, jak se sem dostal? Uplatil úplatek. To je jednoduchý za úplatek, ale protože musí dávat úplatek, tak rozhodně nebude kolovat mezi Prahou a Užgorodem a vozit 82 sem do republiky, protože by se mu to nevyplatilo. Musel by zase dávat nějaký úplatek. Takže domnívám se, že ten největší nával zbraní půjde do Evropské unie ve chvíli, kdy se ta situace uvolní a oni nebudou muset dávat těm pohraničníkům, potažmo celníkům úplatky za to, že pouští Ukrajinu, nebo nebudou muset přebíhat přes zelenou hranici, protože pochopitelně na Ukrajině samozřejmě je poměrně přísný zbraňový zákon a ve chvíli, kdyby opouštěl nelegálně Ukrajinu a ještě měl u sebe zbraně, tak to by měl asi docela problém. Jo, to nebude nikdo riskovat. Už jsem si vzpomněl mimochodem na to dílo toho Serge Monasta, jmenuje se to Toronské protokoly. Aha, Toronské protokoly, ale já jsem si to jméno mi nic neříkal, ale Toronské protokoly znám, ano. Tak tady by mě zajímalo prostě, co na tom je, jestli to je skutečně reportáž, anebo jestli to je umělecké dílo. To je asi k té naší současné situaci, která je, to asi sedí nejvíc. Sedí to nejlíp, ale zase, četl jsem názor pro i proti, tak si vyberte. Přesně to, no hlavně se ho nezeptáme, protože záhadně zemřel po té, co byl zatčen kanadskou policií a nebo co byl opakovaně zatýkán kanadskou policií v demokratické Kanadě a měl se tam asi jako disident za normalizace tady, že jo? No já bych řekl, že ty Kanadě to snad je ještě horší, protože na rozdíl od svého otce, tenhle ten Pierre Trudeau, tak to je opravdu loutka globalizátorů, loutka Rothschildů,
No, on se s tím Klaus Schwab se s mladým Tridentem chlubí. Serge Monas zemřel v roce 98, to znamená, to byl tenhle ten ještě na mlíku někde, že jo, ale říkám, pravděpodobně teda byl zemřen, jo, byl to znamená, zemřen. Že ho zraždili, aby dále nic nezveřejňoval. Je to po celém světě ta fašizace nastupuje. Pane Skalický, teď na závěr, jak je možné, že se ty lidé tomu nebrání po zkušenostech z druhé světové války, jak s nacismem, tak s fašismem, co pak lidi ztratili historickou paměť? Ne, ty lidi, kteří zažili válku, to byly třeba moji rodiče, tak jsou mrtví. To znamená, ale žijeme my pováleční. Počkali na to, až ti lidé, kteří třeba zažili pražské povstání, umřou, aby ho mohli nějakým způsobem zpochybnit. Třeba ten kašpar z těch Řepory, že? Ten otáčí ty dějiny tady. Ale pochopitelně musel počkat, až ty účastníci pražského povstání pomřou. Že? To je první věc. To znamená, že čeká se na smrt těch, kteří můžou říct, tak to nebylo, protože já jsem u toho byl. To je jedna věc. A druhá věc, syndrom vařený žáby. To znamená, měli jsme tady 2 roky covidofašismu, kdy věci, které byly naprosto nepředstavitelné v roce 2018, se staly realitou v roce 2020, co se týče ztráty práv a svobod. My jsme tady víceméně odsuzovali apartheid a odsuzovali nějakou segregaci lidí a podobné věci. A dokonce to máme v trestním zákoníku, je to trestný čin a dokonce nepromlčitelný ten trestný čin. A pak přijde nějaký škašpar, nějaký střehotající debil, který prostě tady zavede apartheid a celý národ drží hubu, protože prostě má to na sobě nějaký pláštík jakéhosi obecného dobra. Stejně tak jako Hitler měl vždycky na sobě nějaké obecné dobro, že prostě třeba ty Židi jsou špatní, tak je potřeba je z té společnosti eliminovat, protože to je to obecné dobro, že tak tady bylo obecné dobro apartheid. A ten syndrom vaření žáby, že ty lidi si na to postatně, jak si tak dlouho budou zvykat na to, že ta voda se zahřívá, až teda zemřou v té vodě. Ve chvíli, kdyby to přišlo nějakým způsobem naraz a přišlo to bez těch maskovacích jaksi sítí na sobě, to znamená toho pseudo dobra samozřejmě, to nejhorší zlo, jaký může být, teď, který mám masku, prodávají jako dobro, tak ty lidi by je s tím vyhodili. Ale říkám, ten proces je velmi sofistikovaný, pravděpodobně samozřejmě ten globální organizovaný zločin zaměstnává nejlepší psychology a nejlepší prostě reklamní agenty, protože má neomezený zdroj prostředků. A ty vymýšlí tyhle to zlo a tyhle ty lumpárny, takže kam globální covidofašismus, teď globální debilizace právě ve vztahu té americko-ruské války za životy Ukrajinců, kteří jsou tam obětováni. A teď bude přicházet zase teda to opičí, ty opičí vyrážky, že jo? A zase se z toho něco vyvine a přijde další kolo. A do toho prostě, když člověk sleduje ten Davos, no tak samozřejmě to zlo z toho čiší a ty parchanti se nám všichni smějou do ksichtu a po tom procesu vaření těch lidí už ne každý je schopný pochopit, že když tam nějaký zmetek říká, že budeme sledovat uhlíkovou stopu každého jednotlivce zvlášť, že to znamená, že skutečně vám budou měřit, kolikrát vydechnete a kolikrát se nadechnete za minutu, protože budete muset mít u sebe nějaký zařízení, který to bude nějakým způsobem počítat a že ve chvíli si vydecháte třeba ten vzduch, který vám někdo stanoví jako limit pro život, tak vás prostě někdo vypne nějakou pilulkou nebo něco podobného. Ve chvíli, kdy zavedou elektronické peníze, tak vám bude určovat, kdy si to koupíte a co si koupíte. Takže nebudete, a zdali si to vůbec koupíte? A zda si to vůbec koupíte a budete povinen se třeba převážit, jestli moc nežerete, že jo? A pak budete povinen, já nevím, co všechno. Takže skutečně prostě a pochopitelně, aby to bylo jednodušší, tak těch lidí musí být třeba desetina, to znamená, je potřeba těch 90% lidí nějakým způsobem zabít a na tom se nepochybně taky pracuje. Takže říkám, to zlo, které máme tady, je derivátem toho globálního organizovaného zločinu. Jsou ty místní šašci jsou jenom poskoci, že jo, ty nemají žádnou rozhodovací pravomoc. A to zlo prostě přichází z těch struktur. Tak já bych řekl, že na závěr našeho pořadu to je
takové memento mori, abychom, to ty neovlivníme, ty davosáky ty neovlivníme, na ty nedosáhneme, ale můžeme dosáhnout, a to všude na světě, na ty jejich slouhy, na ty jejich kašpárky. A bylo by potřeba, aby tito kašpárci se nedostali k lizu a k rozhodování. Pak by ztratili moc i tihleti šéfové těch slouhů. Není? Jde o to, aby si to lidi uvědomili, prostě, ano, co se děje. Aby si skutečně ty vystoupení těch zločinců, těch zločinců v tom Davosu, aby si je pustili a aby nad nimi hodinou nad každým přemýšleli. Tak, pane Skalický, díky, že jste si na nás udělal čas. Skvělý pořad, jako vždycky, skvělý povídání. Já vám přeju, ať se vám ve vaší práci daří a zase někdy se budu těšit na slyšenou. Teď už vám přeji jenom krásnou dobrou noc, no a v následujícím víkendu hezké počasí. Tak vám děkuji za pozvání a posluchačům za trpělivost a přeju krásný zbytek večera. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem bezpečnostním expertem Janem Skalickým a já teď předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a uslyšíme se spolu až opět v neděli. Ode mě je to všechno. Dobrou noc.